Nám právě přišel domů balíček z našeho skladu, který máme teda v Bruntále, ale my jsme v Ostravě, takže si věci z našeho e-shopu stejně necháváme poslat. A chtěla jsem vám ukázat, že používáme vždycky ekologické balení. U nás se nic navíc neplatí za to, že šetříte přírodu. Na některých e-shopech si musíte za ekobalení připlácet, u nás ne. Takže tady takhle tak jsou to staré nasekané krabice. Tady faktura a máme tady teda kukuřiční škrob, ten používám často při vaření anebo i pečení a mám radost tady tohodle, protože jsem chtěla vyzkoušet muškátový oříšek, teda my už jsme ho měli, ale chci ho vyzkoušet třeba do mléka, nebo právě mám i nějaké recepty, kde budu používat muškátový oříšek na pečení. Tohle už jsme pro vás teda rozbalili a je to čekankový syrup, který nově u nás najdete na našem e-shopu. Já ho používám teď hodně právě při pečení, protože obsahuje hodně vlákniny, která dobře zasytí a zároveň má stejnou sladivost jako med, nemá žádnou pachuť, ono to je opravdu jenom prostě čistě sladké, nechutná to ani jako med, nemá to takový ten ocas, když to jíte, jako to třeba může mít stevia a někomu to může vadit. My normálně teda kupujeme hořkou čokoládu, nekupujeme mléčnou, mamka omylem vybrala teda mléčnou, což teda vůbec nevadí, je z Belgie, takže belgická čokoláda. A ty pecečky vypadají trošku jinak než ty z hořké čokolády, ale jsou krásné a asi budu péct teda cookies o víkendu. A nechybí nám ani rozinky, které používáme nejčastěji teda do domácího mysli, na to bych vám mohla udělat nějaký recept. A podívejte se na to, jak je ta rozinka úplně obří, ona je odtud až po sem, to je prostě jedna velká rozinka. Jsou neskutečně šťavnaté, nejsou to takové ty tvrdé, tady ty jsou opravdu šťavnaté a do domácích mysli, do granol, úplně úžasné. I do zavinu ještě jablečného je používám. V naší objednávce nechybí ani proteiny, tenhle je rýžový, tady máme i hrachový a dýňový protein. A rýžový je super v tom, že on nemá tak výraznou chuť jako třeba ten dýňový nebo ten hrachový, někomu to třeba může při pečení vadit. Ten rýžový takovou chuť nemá, takže já ho používám normálně s vodou nebo s mlékem, po cvičení nebo před cvičením můžete použít, ale já ho používám i do vaření a do pečení. On nemá tak výraznou chuť a je to fakt jako rýže, takže to ničemu nevadí, nenarušuje to chuť. A tady je naše záchrana, to je sušené mléko s 26% tuku v biokvalitě. Používáme ho tehdy, když nám doma dojde mlíko a nemáme si s čím udělat čaj, anebo třeba i do kaše. A prostě dojde mlíko, nemáte mlíko, tak si vždycky kupujeme takhle kilovku a ti nemusíme zbytečně chodit na nákup, máme to v biokvalitě, takže víme, že ty krávy jsou z dobrých podmínek, že to mléko má zároveň lepší nutriční hodnoty než to nebio. A tady toto všechno, co jsem vám právě ukázala. Krupici celozrnnou jsme si koupili, bulgur tam máme taky celozrnný, nakoupíte všechno u nás, je tam naše značka, většina věcí je tady teda v biokvalitě. Tak se běžte mrknout na naše stránky a tady vám dávám někam odkaz.